za mezinárodními drezurními závody v Olomouci, udělala druhou příčkou Johana Šáriová a navíc s osobním rekordem. Tak jak byste popsala ten závěr tohoto mítingu? Jsem úplně bez, já nemám slov k tomu, jsem úplně šťastná, kuň byl úplně energický a mám z toho úplně velkou moc radost. Co nejvíc vám v té závěrečné části udělalo radost? nejvíc, že se mi to povedlo a že jsem dostala spoustu procent. No a konkrétní cviky, prvky? Konkrétní prvky, bude to asi kroková část a přeskoky. Co naopak no do budoucna se je potřeba ještě vylepšit? Klusové překroky rozhodně, ty zase dnes chyběly. No. Každopádně celkově velmi úspěšné závody. Ano, rozhodně, líp to nemohlo dopadnout. Jak hodnotíte organizaci? Úplně skvělý, měli jsme tady v ostředy SCM Co plus Solidarity a SCM nám zapotilo startovný tady, takže úplně strašně moc jim děkuju a jsem děčina, že jsem tady mohla být a je to tady super. To určitě stojí za podrobnější zmínku, jaký jste měli v rámci sportovního centra Mládaže program a v rámci toho projektu Solidarity. Během jara, únor až duben jsme měli soustředění s panem, prezidentem Langem a, um, a, tady jsme měli potom včera seminář s paní Valerianovou, která nám zhodnotila úlohy a řekla nám, co by se mělo do budoucna zlepšit. No, a sezona 2023 je stále na svém začátku, tak jaké jsou nejbližší plány? Tak určitě to bude Future Champions Hagen s obouma a doufejme, že Evropa. Tak přejeme hodně štěstí, ať se dál daří. Děkuji moc.